Sponzory pořadu jsou restaurace Gondola, nadační fond Plzeň sobě a pivo Burgmistr. Srdečně vás vítám, drazí přátelé, je tady další plzeňská stopa. Tentokrát si budu povídat s člověkem, o kterém si myslím, že jednak tady v Plzni již svou stopu zanechal, ale hlavně, že ta jeho stopa tady v Plzni bude tak znatelná, že se nám o tom teď v tuto chvíli ještě ani nezdá. Protože to, co buduje se svým týmem, má hodnotu několika miliard korun a všichni to pocítíme. Pan doktor Václav Šimánek, takto ředitel plzeňské nemocnice. Dobrý den, pane doktore. Dobré odpoledne. Říkal jsem to správně, že máte teď ve výhledu práci, řekněme, za 2 miliardy? No, minimálně. Já budu doufat, že se ještě víc rozmáhneme, že to bude víc. Kde jste vzal 2 miliardy? Já jsem ještě nevzal. Aha. A vezmete? Já doufám, že mi je dá stát. Tak teď musíme osvětlit, oč se vlastně jedná, v čem je vlastně ta velká plzeňská stopa. Ta velká plzeňská stopa bude na Lochotině, v největší plzeňské části a v největším vlastně městě, když bychom to vzali jako městskou část, jako město, že má 50 000 obyvatel, ale hlavně je tam největší část v současné době fakultní nemocnice. A my tu část chceme ještě zvětšit, chceme, aby tam byly koncipovány všechny obory, které má fakultní nemocnice, aby to bylo pohromadě. A když už to bude v jednom areálu, tak aby to bylo uspořádáno, tak aby ti pacienti neběhali, řeknu, kilometr, ale aby běhali jenom pár metrů. No, víte, vy jste povoláním chirurg, je to tak? Ano. A nejvíc peněz se dá do chirurgie, je to tak? Do chirurgických oborů. Nebude to chirurgie, ale bude tam samozřejmě urologie, bude tam neurochirurgie, bude tam velké ARO a hlavně tam bude velký centrální urgentní příjem, což si myslím, že Plzeň potřebuje. Vy jste, no děkuju pěkně, my jsme tady u Burgmistra v Černicích, dovolili jsme si pozvat vás na oběd a jak vidíte, začínáme velmi skromně tím, že jsem si dal vodu. Já jsem si ji dal taky, takže si nebudeme navzájem závidět. Na zdraví. Nelitujete někdy toho, že jste vešel do té funkce ředitele plzeňské fakultní nemocnice ve chvíli, kdy jste víc zedník, stavitel, architekt nebo také politik, který schání peníze, že prostě nemáte čas na to dělat svůj obor, dělat medicínu? Já chci rozvíjet tu medicínu, chci rozvíjet plzeňskou medicínu i plzeňskou chirurgii nebo chirurgické obory a bez toho, že se postaví nový chirurgický pavilon, že se to uspořádá, tak se to nehne. Musíme vidět do budoucna, my teď nekoukáme na 5 let, my koukáme na 15-20 let dopředu a když chceme, aby jsme se opravdu mohli víc rozmáhnout i v rámci těch chirurgických oborů a byli jsme pořád na evropské, někdy i na světové špičce, tak to bez toho nového pavilonu nepůjde, takže nelituju toho. Vy jste jako člověk, který zasadí strom a možná, že ten strom nikdy neuvidí, až pokvete. Protože ono to chce nějaký čas prostě, než ten strom vyroste, než zabere, než plodí, než dává ty plody, o které vlastně nejvíce jde. Nevadí vám to trošku, že dáte svůj jaksi život, svoji energii, svoji píli něčemu, co už třeba sám nebudete užívat? Vadilo by mi to ve chvíli, kdybych si nevychoval nástupce a kdybych neměl jistotu, že to, co já nasměřuji, tak on bude dál rozvíjet. Takže když dám ten základní kámen, když to začneme budovat a já si v dohledné době začnu vybírat svého nástupce a bude pokračovat v tom trendu, tak budu vědět, že jsem nedělal zbytečnou věc. No, já se teď chovám k vám úplně nezdvořile, protože nejprve jsem si dal vodu, teď jsem si dal zase kávu a na vás zase stále nic nezůstalo, nic nezbylo. Je to tak, pane doktore, že ten váš den je tak nabitý, že si mnohdy ani nestačíte dát to kafe? Nabitý je, ale musíme si to uspořádat tak, aby jsme si tu kávu dali, takže kávu už jsem dneska měl. Já jsem dokonce i čaj. Tak a teď z hlediska lékařského, co je lepší, dávat si kávu nebo čaj? Záleží na tom, jak vám to chutná. Ono záleží na tom, jakou kávu si dáváte, jestli preferujete opravdu to ristretto, nebo jestli preferujete zrnkovou kávu. A samozřejmě je obecně známo, že když si dáte ristretto, tak v tom toho kofeinu je tak málo, že vám to neudí. Tak děkuji. Takže za...
Kdo bude chtít pít kávu a nebude chtít, aby byla málo škodlivá, tak si dá opravdu nějaký Piccolo Ristretto a má jistotu, že mu nejde. Pane doktore, co vás tady tak nejvíce nabíjí? Teď jsme byli u té kávy, já si tu kávu dávám rád a je to pro mě takový život a budič. A co je, jak je to u vás? Co mě nejvíc nabíjí? Rodina, to je jasný. Tak povídejte o své rodině, jak to vypadá vlastně. Já vím, že jste ženatý. Ano. Žijete ještě stále v nezvěsticích? Jasně. Ano. Ano, žiju v nezvěsticích. Mám to, do Plzně to mám přes kopeče, takže je to ideální, takže využívám tu ideální dostupnost, ale zároveň výhody té vesnice, což je naprosto krásné. Bydlím na konci nezvěstic, za mnou je pole, jezdí tam lokálka. Takže je tam taková i venkovská romantika, hlavně všichni se tam znají a moje děti tam chodí do školky a do školy. A myslím si, že jim to absolutně vyhovuje. Vaše děti jsou jak velké tedy? No tak Karolínka starší, to je 10, ta půjde do 4. třídy, no a Vašíkovi bude 6 září, ale protože zářijový, tak ještě rok počkáme, nebudeme chvátat, takže zatím je předškoláček. Když vy jste byl v jejich věku, to jste asi netušil, že vůbec budete doktorem, nebo tak možná jste si hráli na doktora, tak jak to děti dělají, že jo, ale... No, já vás asi překvapím, věděl jsem, že budu doktor. Ale ne, no, tak jasně, pozor, pozor, mě tak to, jako kreslo, když vám bylo kolik? 6 let. Tak jste věděl, že budete doktor? Jasně, věděl. Od koho? Od dědečka. Můj dědeček už byl starší, už bylo mu kolem 70, takže už byl i nemocný, celý život pracoval jako dělník na poli, nebo byl sedlák, pak teda pracoval v družstvu, jezdil s koně, měl koně, koňské spřežení a s těmi koně jezdil do lesa na pole. A ta dostupnost v tehdejší době, v tom roce 76, 78, na té vesnici té zdravotnické péče nebyla tak ideální, že museli dojít za tím lékařem, takže ty svoje neduhy si léčili sami. Vždycky říkal Vašíku, až budeš dospělej, budeš doktor, budeš mě léčit a já ti koupím Trabanta. No a jak to? Děkujeme pěkně. Doktor, vidíte, u burgmistra přeci jenom na nás mysleli. Děkuju. Já jsem si dovolil, pane řediteli, objednat vám něco, co vám trošičku osladí život. Nevadí to? Ne, děkuji pěkně. No a jak to bylo s tím dědečkem? Koupil Trabanta? On může. Už to nestihl. Škoda. Já si myslím, že člověk musí mít v životě trochu štěstí na dobré rodiče, dobré prarodiče, dobré učitele, dobré kamarády. Jo. Takže vy jste měl štěstí na dobrého dědečka? Na dobrého dědečka, na dobrou babičku, na dobré rodiče, výbornou manželku a doufám, že i výborné děti. No teď ne, hlavně výborné kamarády, to je důležité. Teď si možná děláte trošičku takový jako plus u manželky, protože neříkejte mi, že manželka si občas nestěžuje, že vás prostě nevidí. Říká mi to denně. A vzhledem k tomu, že jsme spolu 21 let, tak já počítám tak polovinu toho času, že mi to říká. Takže už si tak jako zvykla. Tak trochu si zvykla. Vy jste dělal gymnázium v Blovicích. Aha. Tam jste dojížděl? Ne, já jsem bydlel v Blovicích. Bydlel v Blovicích. Tam bydleli. To gymnázium v Blovicích, to je taky taková zvláštní věc. Gymnázium de facto, teď doufám, že se nikdo neurazí, na vesnici nebo na malém městě. A to si myslím, že tam je všechno znát. Prostě všichni ví, jak se kdo chová, jestli je to dobrý student nebo špatný student, jestli dělá nějakou ostudu nebo nedělá. Jak jste to tam prožíval? Protože přeci jenom tady v Plzni, než kvůli v Praze a tak, je všechno anonymnější. Bylo na všechno vidět, no. Ale všichni se chovali tak, jak se chovat měli, slušně. A já jsem byl rád, ty 4 roky byli, my jsme byli i fajn třída, fajn kolektiv, takže chodil jsem do té školy rád. Pak jste šel na medicínu. No. A tu medicínu jste dělal ne v Plzni, ne v Praze. Kde to bylo? V Hradci Králové. V Hradci Králové, že no. Ano. V Hradci Králové medicína. No a pak jste začal pracovat někde v Liberci. Mhm. Takový tulák po hvězdách, koukám. No tak jednak jsem 6 let byl mimo domu, že žil jsem na kolejích, takže jsem si na to zvykl, tak mi to tolik nevadilo. No a jednak nejbližší volné místo na chirurgii bylo v tom Liberci, na větší chirurgii. Bylo v tom Liberci, tak jsem nastoupil do Liberce a byla to škola života. No, protože jsem nastoupil na chirurgii, která sice byla větší, ale zase to nebyla klinika, bylo to oddělení a byla tam určitá hierarchie a během prvního dne už člověk věděl, kde je jeho místo, to znamená, že je nejmladší a musí být ticha, nesmí se moc ukazovat, musí fungovat, musí pracovat. No a když jste to pochopili, tak vás měli všichni rádi a všechno fungovalo. Kdybyste to nepochopili, tak vám jasně dali najevo během krátké doby, že to opravdu mysleli vážně a že opravdu musíte být ten, co je za dveřmi. Je to že tak, dovnitř vás pustí až po roce. Je to trošičku, jakoby, řekněme na té chirurgii, vojenský systém? Musí být. Tam to musí fungovat. A
jeden z mých učitelů, pan profesor Mraček, bývalý plzeňský primátor, vždycky říkal, že chirurgie je válečný stav a on je generál, protože byl šéfem. Já když tak o tom mluvíte, tak si prostě nemohu nepřipomenout nemocnici na kraji města, primáře Sovu. A nevím, jestli na vás to tak působilo, ale prostě my, když jsme viděli tenhle seriál, tak jsme začali doktory tak obdivovat. A všichni jsme chtěli, aby všichni doktoři byli jako ten pan Chudík, jako primář Sova. Aby to byli čestní, rovní lidé, kteří neuhnou ani ve chvíli, kdy na to prostě mohou se sakramensky doplatit. Vnímal jste to taky tak, nebo je to prostě jenom idealistická představa? Tak je to asi jako v každé firmě, v každé společnosti, v každém kolektivu. Jsou tam lidi, s kterými jdete na pivo, které se vždycky víte, že se můžete opřít. Jsou to kamarádi, kteří vás nikdy nepotrhnou a vždycky se tam najde takový malý cvach. Tak, pane doktore, když jste začal jako mladý chirurg, pamatujete si na svůj první velký dobrý zákrok, kdy jste si říkal, hele Vašíku, udělal si dobře, někomu si pomohl. Povedlo se to, zatleskal jste si. Tak na ty operace si samozřejmě, na ty klíčové si pamatujete. To ve vás zůstane, ta vzpomínka, ta paměť u vás to tam je. Každopádně, když si začnete říkat, udělal jsem to dobře, tak se něco pokazí. To je taková ta spravedlnost. Nosánek trochu nahoru a přesně, hned. A vždycky vás to hned sklepne a v tu chvíli se učí vás to pokoře. Jo? Byť to děláte úplně stejně jako toho pacienta předtím, nějakým způsobem, třeba ho to víc bolí, nebo se nehojí tak, jak by se měl. A v tu chvíli se si uvědomíte, že třeba být pokorný a ta chirurgie je opravdu o pokoře. Jenomže teď jste, to se na mě nezlobte, více politik a úředník než chirurg. A teď to musíte nějak dávat dohromady. Co je těžší, naučit se být dobrým chirurgem nebo být dobrým ředitelem? A jestli vůbec to můžeme porovnat, že jsme dobří ředitele? Tak to musí říct asi podřízení a nadřízení a lidé kolem vás, ty to asi odhadnou. Je to vidět na tom, jak ta nemocnice funguje, jestli to dobře zvládáte. Každopádně, ať chirurg, učitel i ředitel, vždycky se to musíte učit. Já vždycky říkám, čím zodpovědnější ta funkce je, čím náročnější je ta práce, tím déle se to učíte, protože je to, ať se na mě nikdo nezlobí, je to řemeslo. Je to řemeslo, samozřejmě, je to řemeslo a když člověk dobře ovládá to řemeslo, tak prostě může být nakonec i tak trošku, jak jsme říkali, radši potichu pyšný, než jako to říci nahlas, aby se něco nepokazilo. No a když se vrátíme k té naší milované Plzni, myslíte si, že tady ta Plzeň si zaslouží tak velikou, tak úžasnou nemocnici? Nemocnici, která není na kraji města, ale která prostě je centrem. Určitě se to zaslouží. Vemte si, že Plzeň je největší město bývalém západočeském kraji. Já teď nechci samozřejmě Karlovaráky nějak snižovat, ale jsme větší. A ten přesah té Plzně je i do jižních Čech. A protože je to jediná velká nemocnice, já si myslím, že v tom plzeňském kraji je to dobře uspořádáno, že máme ty menší nemocnice typu Rokycan, Stodu, máme potom tu větší nemocnici Klatovskou a pak tu fakultku, tak ta fakultka opravdu musí pokrýt veškeré lékařské odbornosti. Musí tady mít špičkové týmy a ty špičkové týmy proto v dnešní době potřebují určité zázemí. Ta medicína se raketově rozvíjí, to zdravotnictví opravdu letí neuvěřitelným způsobem v rámci toho vývoje. A dneska už to není tak, že by to byl klasický pavilonový systém a každá klinika jeden malý baráček a ty baráčky navzájem propojené, potřebujete to mít pohromadě, aby ta dostupnost byla. Takže jestliže chceme být na evropské a světové úrovni, a zatím jsme, ta fakultka opravdu zvoní, jsou tam výrazné veličiny, výrazné obory, které jsou opravdu na výši, tak potřebuje i to zázemí. Takže po nemocnici si myslím, že si Plzeň plně zaslouží. Kdybyste byl pacientem, vybral byste si plzeňskou nemocnici? No vy asi nemůžete říct, že nevybral, že jo, když jste jejím ředitelem, no ale... No, tak byl jsem pacientem naší nemocnice, nechal jsem se tady udělat artroskopii ramene a byl jsem nesmírně spokojen. Co od lékaře jako pacient očekáváte, když přijdete do nemocnice, ne jako ředitel, ne jako chirurg, ale jako pacient, když se vžijete do téhle role, co myslíte, jaký ten doktor by měl být?
Já bych nezačal od lékaře, já bych začal od toho vstupu, když tam přijdete. Musí si tam svítit, musí tam být útulno a teplo. Jo, nesmí tam na vás z každé strany někdo křičet, nesmí tam čpět, že je to opravdu ta nemocnice. Musí to být takový to friendly prostředí, to příjemné prostředí, aby ten člověk, který tam bez nějakým trablem, s bolestí, ze strachem, aby se přestal bát, nebo aby se to minimalizovalo, protože pak lépe spolupracuje. A když vejde dovnitř, tak tam musí vidět člověka. A jedno, jestli mladý, starý, tlustý, tenký, musí tam vidět člověka, který je schopen, ochoten mu pomoci, který mu naslouchá, který ho vezme. Já jsem to vždycky říkal studentům. On za vámi ten pacient přijde a chce vám říct to nejstrašnější, co ho zrovna potkalo. Vy ho musíte chytit za ruku, posadit, teplým lidským slovem ho pohladit a věřte, že ho vyléčíte. Hmm. Tam se navazuje ta důvěra. Kéž by to vždycky takhle fungovalo. Upřímně řečeno, já si myslím, že v plzeňské fakultní nemocnici to tak skutečně funguje, protože sám jsem byl, ač na to nějak nejsem pyšný, asi dvakrát už klientem této nemocnice a cítil jsem se tam opravdu výborně. Já vám, pane doktore, chci popřát, aby se všechny ty vaše velké sny o té výrazné plzeňské stopě co nejdříve uskutečnili. I když už Volker říkal, když uskutečníme ten svůj sen, tak ho vlastně zabijeme. A musíme snít dál o dalších věcech. Co vy máte před sebou? Máte vy nějaký svůj soukromý sen? Něco, čeho byste chtěl dosáhnout, až bude vybudována chirurgie pod jednou střechou a všechny ty pavilony, mm-hmm. které by tady měly být? Čili takový soukromý sen na závěr? Můj soukromý sen? Vidět děti svých dětí. Já už nechci ani nic říkat, protože si myslím, že to je takový sen nás všech a budu moc držet palce, aby se to tomuhle sympatiákovi podařilo. Naším dnešním hostem v plzeňské stopě byl ředitel fakultní nemocnice Plzeň, pan doktor Václav Šimánek. Sponzory pořadu jsou restaurace Gondola, Nadační fond Plzeň sobě a pivo Burgmistr.